Brácha napsal, že nevěděl, že u Bezděkový se dělá konkurs na Navrátily, protože brácha se taky jmenuje Navrátil. A hlavně, když Andrejka si jako nacvičuje takový ten podpis té novomanželky, tak vlastně může používat vždycky to samý. To je super. Opravdu Andra není úplně ta svatá pana, která neví, komu dala, nebo jak se to říká. No tak když neví, komu dala, tak není svatá. Přijde, že nás bude mít ráda? Asi moc neví. No já si myslím, že nás jako už stejně nenávidí, takže to asi celou dobu, když ona si počítá ty články, tak si je počítá i nám, to bylo tak nás nemá ráda. Záchranka tady byla za 10 minut, přijel neslyšeně můj manžel, neskutečně nádherný záchranář, jako neskutečně. Takže... A řekl, že musíme jet s ním, já říkám k vám, bo ne, do nemocnice, blbý. Ty jsi blbá. Děda tu rakovinu zvládnul, babička rakovinu jako taky zvládla, měla rakovinu prsu, dokonce jí to prso museli jakoby vzít. Já jsem dokonce byla už i v Motole na vyšetření. Ano, je to morbidní a hrozný, ale prostě mělo by se to těm dětem říct.